Ahoj, lidé dobří. Přišel mi pohled z Řecka. Rodos? No, jestli to čtu dobře, tak Kolympia. No, a píše mi paní Jarka. Srdečný pozdrav z Rodosu vám zasílá paní Jarka z Nizozemí. Relaxujem a pritom pletiem ponožky podle vášho videa. Tak paní Jarko, to jste mě opravdu hodně potěšila, jednak tím pohledem a jednak tím, že pletete ty ponožky. Tak přeju, ať se ponožky vydaří k vaší spokojenosti. Krásný pohled. Krásný pohled, moc za něj děkuju. Tedy, obrázky jsou to jeden hezčí než druhý. No ale, víte co, stejně vám povím. U moře jsem byla dvakrát, ale mě pasují víc hory. Tak jsem byla jednou v italských horách a tam se mi líbilo teda. Tam se mi líbilo. Já halt na to moře nějak moc nejsem, ale takhle ty obrázky jsou moc hezký. A hlavně mě těší ten pozdrav, že paní Jarka mě tím pohledem chtěla potěšit a to se jí teda fakt povedlo. Tak lidé dobří, mějte se pěkně a ahoj.